Děkuji vám za přijetí mého pozvání a teď bych vás rád s dovolením představil. To snad ani nebude třeba. Myslím, že mě všichni dobře znají. Myslíte? Celá určitě jsem se proti nikomu a ničemu neprovinil, jakože je Bůh nade mnou. Jakého Boha máte na mysli? Markse, Lenina, hospodina? Těch bohů bylo víc, ne? Vždycky jsem se snažil věřit v nějaký ideál. A v rámci toho ideálu jste se stal turistou? <laughs> Jakým turistou? Já <laughs> nerozumím, co tím myslíte. Na turistice přece není nic špatného. To rozhodně ne. Ale horší je to s tou politickou turistikou. No, dost dobře nechápu ten přívlastek a pořád na tom nevidím nic špatného. Špatné na tom je, že vlastně jde neustále jenom pouze a jen o váš prospěch. Já bych si vás dovolil opravit. Snažil jsem se o úspěch. A o ten se snažíme všichni. O ten se snažíte i vy s tím vaším interním. O úspěch? Za jakou cenu? Samozřejmě za cenu určitých uh, momentálních komplikací. To pochopitelně. A které máte na mysli? Například, když jsem vstoupil do charty 77. Ano, to je sice pravda. Ale v té chartě, kde jste byl vy, bylo spoustu spolupracovníků státní bezpečnosti. Poslyšte, vy se mě... Vy se mě snažíte zblbnout zblbnout, ale to tedy ne. Vy jste sice zmínil Chartu 77, ale zapomněl jste dodat, že spousta jejich členů spolupracoval se státní bezpečností. No, řada, tak si myslím, že poněkud přeháníte a co se mě týče, tak mě nikdo nemůže podsouvat v spolupráci se s TB. Stejně tak mě nikdo nemůže vyčítat nedostatek odvahy nebo, nebo rozhodnosti. Já vám nic nevyčítám, a k té vaší odvaze, rozhodnosti pouze. Vzpomínáte si na první polistopadovou diskuzi v televizi? Tehdy, jak jste se setkali jako zástupci Občanského fóra s Národní frontou? Vymyslíte tu se Šimonem Pánkem, jak, jak jsem tam zastupoval Občanské fórum. Tak víte, co tehdy lidi i dnes v podstatě na té diskuzi nejvíc zajímá? No to nevím. A docela by mě to zajímalo. Tehdy jste se ze Zdeňkem Linářem neschodl. Byl to okamžik, kdy jste se neschodl na tom, kdy mají být první volby. Mm -hmm. Linář navrhoval, aby byly o rok později, nebo aby byly až za rok. Mm -hmm. a, a pak jste odešel na kraj stolu a s někým jste telefonoval. S jo. kým to bylo? E, ano, ano, to není žádné tajemství. Já jsem telefonoval našim právním expertům, do občanského fóra tedy do Laterny Magiky. Jako znalcům, jako je pan doktor Rychecký? Ano, ale nejen jemu, byli tam i další. Pamatujete si kdo? No tak ku příkladu, doktor Jičínský, Moteil, Mihule, no, kdo tam to ještě? To by... pan Mikule. Promiňte, Mikule. No ano, a Mihule. vidíte, a kde je ta vaše vyhlašovaná samostatnost, odvaha, rozhodnost. Kde no, se pomíňte, tak e, i malé dítě že víc jste se víc rozhodnout. Vý... Ale já jsem přece nemohl převzít sám a jediný odpovědnost. Potřeboval jsem znát kolektivní názor. Dobře, já, já vám teďka řeknu úplně jiný výčet. Prosím. Například první z nich paný Čínský. Spolutvůrce komunistické ústavy z roku 1960, druhý z nich, pan Motel, bohužel vydíratelný státní bezpečností, protože způsobil kdysi dopravní nehodu. A ten třetí, a to je perlička na závěr, pan Mikule, spolupracovník státní bezpečnosti. To jsou hrubé pomluvy. E, vy tady spojujete zcela e, účelově věci, které se slučovat nedají. Ostatně na osudech těchto právníků lze velice dobře předvést jejich snahu o napravení nebo jakési napravení jejich hříchů z minula. Ale pane Píťa, nikdo jako vy to tak daleko nedotáh. Nevím, kam míříte. Co tím míníte? Vy, jakožto dlouholetý člen komunistické strany Československa, jste kandidoval za občanské fórum, pak za občanské hnutí. Určité období jste také koketoval se stranou vašeho přítele Jiřího Dinsbíra, Svobodnými demokraty, a nakonec jste skončil v KDU ČSL. To je nádherná vizitka. Politického turisty, nemyslíte? <totipra> Vaše informace tady opravdu kulhají na všechny čtyři, protože ku příkladu. Ve straně Jiřího Dinsbíra jsem nikdy nebyl, nikdy jsem za ní nekandidoval. Pokud moje informace kluhají na všechny čtyři, tak pane Píťo vám vynechává paměť. Protože vzpomeňte si, kdo kandidoval v roce 1994 za tutéž stranu do obvodních voleb. Ano, to máte do jisté míry pravdu, ale nebylo to SDLSNS, ale svobodní demokraté, tak se přejmenovalo naše občanské hnutí po neúspěchu v roce 90. A 19. jehož jste byl i místo předsedou. Oha. Ano, občanské hnutí se spojilo se svobodnými demokraty a s tím i se všemi vyplývajícími právními nároky a důsledky. Ano. Kdo provedl tuhle tu úžasnou právnickou smyčku? Nebo jste to náhodou vy? Nelichotíte. <laughs> Nelichotím. Proč jste si nechtěl vzpomenout na své angažma v komunální politice? Já vám napovím. To byl docela sešup za necelé dva roky z předsedy vlády se stát pouhým poslancem nějakého městského obvodu. Vidíte a zocelilo mě to. Ano, zocelilo natolik, že jste za necelé další dva roky kandidoval do Senátu za KDU ČSL. Ano, ale kandidoval jsem tam jako bezpartijní. Děkuji vám. Rozšířil jste můj výčet vaší politické turistiky bezpartijní. To se teďka nosí. A nebo nezávislý kandidát. Teď je to k smíchu ve vašem případě. Jen si zesměšňujte, ale KDU ČSL mě nakonec nabídla členství a začlena mě přijala. možnost vlastního stanoviska, vlastního právního názoru. Ale jako právník jste pracoval. Je to tak? No ano. Takže jste si nechal své originální výroky na pozdější dobu? To byste musel být konkrétnější. S potěšením. Vy si snad určitě vybavujete velmi dobře své vystoupení z 19. ledna 1990 v televizi, kde jste, co by předseda vlády, prohlásil, že slyšíte trávu růst. Pamatujete si na to? No a co na tom bylo špatného? Já si to myslím dodnes. Protože vy dodnes nechápete, co jste tehdy způsobil? Jaké škody jste napáchal? Jaké důsledky to přineslo? Ale škody, no to byste musel dokázat. Dokazují to všechny výsledky posledních voleb. Já budu konkrétnější hned. Například v tom, že vy jste zastavil, jste ochromil aktivitu nespokojených lidí v zemi. Vy jste skutečně pomohl, vy to dnes možná neuznáváte, ale vy jste skutečně pomohl komunistům znovu se aktivizovat. To překrucujete. Ale nepřekrucuju, vy to nerad slyšíte, ale je to tak i po mnoha letech. Vy jste totiž, pane Pítě, tvrdil, že v listopadu 1989 neproběhla v naší, ze v naší zemi žádná revoluce. Vy vytrhujete z kontextu. V mém projevu šlo přece o něco jiného. To jsou věci, které. Pojďme, si ho, připomenout. Pojďme no, si ho připomenout. Můžeme snad nazvat revolucí, co většina z nás, s výjimkou nás ve velkých městech, prožívala dosti dlouho v televizních fotelech? To jste tehdy řekl. Vy jste vystoupil dva měsíce po spuštění revoluce. A lidem, kteří už, i obyčejným lidem, kteří už věřili v nezvratné změny, tak ty jste začal mentorovat, začal jste umravňovat, začal jste brzdit. Prosím vás, jaké mentorování, jaké umravňování, brždění. Ostatně, řekněte mi, kdo si dnes pamatuje přesně moje slova. Pojďme si je připomenout, ano? Ten týž projev. Působení občanských for se nesmí v ničem podobat řádění akční výborů Národní fronty po únoru 1948. No dobrá. A, a co z toho plyne? Plyne z toho výzva k nečinnosti. Vy jste totiž jako předseda vlády hřímal k televizním divákům, aby se vyvarovali všech pseudo způsobů. Vy jste se stal brzdou, protože jste začal lidi mentorovat, umravňovat. Vy jste je brzdil, brzdil jste ty lidi. Vy sáměrně revoluce. volíte silné výrazy. Podle vás revoluce nebyla vy jste vlastně lidem řekl, že jakkoliv jednáte, jednáte špatně. Nerozumím. Dobře, pojďme k citaci. Vy jste řekl, co jinak hrozí? Rozpad podniků, pokles výroby, hrozí, že se zadrhne fungování institucí, které denně všichni potřebujeme k životu. Možná, že slyším trávu růst. No, já teda opravdu nevím, z čeho mě obvinujete. Tak znovu vaše slova. Je opravdu každý komunista nemravným člověkem a je každý aktivista občanského fóra bezúhonným idealistou? Ale ani na tomto citátu přece e, nic nedokazuje. Nemáte mi skákat do řeči, pane Píčo, protože byste se dozvěděl dál něco o svém vlastním projevu. Občanské fórum jste řekl, tu není proto, aby si vyřídilo účty z komunisty, je tu proto, aby skoncovalo s komunistickou praxí. No a? A vy jste ve svém projevu obhajoval sám sebe. Vy jste jinými slovy řekl, že komunisté nemají s komunistickou praxí nic společného. Vy jste vlastně zradil většinu lidí, kteří chtěli bojovat o určité změny. Měli důvod k těm změnám. A to je vlastně vaše vina. Vina, kterou od roku 1989 neseme až dodnes. Víte, pane Píťo, vám možná bylo odpuštěno vše. Ale těm desítkám lidí ne. Těm, kteří dokonce neproběhli v tak rychlém tempu pět nebo x stran, stejně jako vy, těm odpuštěno nebylo. Cestu, kterou jsem si zvolil a kterou jsem absolvoval já, přece mohl absolvovat každý. To mohl. A musel by se zříct svého vlastního otce. Já nevím, kde berete tyhle informace, ale já jsem no. si svého otce velice vážil. Vy jste si ho vážil natolik, že dodnes skoro úspěšně zatajujete, že váš otec právník působil za socialismu na zahraničních ambasádách a vy, vy jste tam přece také vyrůstal. Ale prosím vás, koho to zajímá? A část dětství jste tam strávil i vy? No, koho to zajímá? Proč vás nezajímá třeba. Vladimír Dlouhý, který strávil s rodiči šest let na Kubě. Do komunistické strany vstupoval v roce 77, tedy v době, kdy já jsem spolu zakládal Chartu 77. Proč ne Jiří Dinsbír, který pracoval jako komunistický dopisovatel Československého rozhlasu. Expert pro Dálný východ, posléze v roce 67-68 e, pro USA. Vy se ale přece nejmenujete Jiří Dinsbír nebo Vladimír Dlouhý. Vy jste pan Pítě. Váš otec, Vilém, velvyslanec ve Francii, vzpomeňte přece, orodoval u de Gaulle za ukončení invaze spojeneckých vojsk v Československu. Nebo ne? Ano. Dnes sice o něm mluvíte moc hezky, ale s proměnutím si vymýšlíte nepravdivé báchorky. No, prosím vás, jaké báchorky? Já si nic nevymýšlím. Že ne? Tak proč tedy píšete, že ho za to hned čekal konec? Že jste pak spolu v Maringotce vodních zdrojů čerpali vodu? No a není to snad pravda? On i já jsme byli vyhozeni z KSČ i z práce. Lžete. Protože vy jste k vodním zdrojům nastoupil až tři dlouhé roky poté, v roce 1971. A co jsem tedy podle vás do té doby asi dělal? No a v tom je právě ten vtip. Vy jste totiž do té doby byl stále odborným asistentem na právnické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Vy jste totiž tam nastoupil i hned po ukončení studia a byl jste tam celých deset let. No tak to samozřejmě úplně nepopírám, ale e, nevidím žádnou souvislost. vidíte souvislost? Asi vám nějak vynechává paměť. Prosím vás, o mojí paměť se nestarejte tam je zaplať pámbu slouží docela dobře. Myslíte? Jste možná totiž zapomněl na to, že jste se otce, kterého vyhodili z diplomacie, z komunistické strany, při stranických prověrkách na právnické fakultě, zřekl a distancoval se od něho. Jen proto, abyste mohl stále zůstat ve straně a dál učit. Teda... Pane, ale mě přece z fakulty i z KSČ nakonec stejně vyhodili. Žete, nevyhodili... Vy jste totiž psal dál ty loudilské dopisy, takže nakonec vám bylo členství pouze zrušeno. A to je fakt velký rozdíl. Rozumíme? Proto jste mohl dál ty tři roky učit. Proto jste tam zůstal až do toho roku 1971. Urážíte. Urážíte a lžete vy. Vy nemáte dobré informace. Ale mám dobré no. informace. Já sám jsem položil stranickou legitimaci pár dní po invazi spojeneckých vojsk. Mám informace, protože ten dopis stále existuje. Té verzi o tom, že jste odevzdal legitimaci KSČ hned v září 68, snad věříte a říkáte pouze vy. Tak vy mě chcete vidírat tím, že mě budete skandalizovat vytrženými citáty z dopisu, který jsem napsal především proto, abych pomohl hlavně své rodině. Ne, vůbec ne. Vy se totiž skandalizujete sám. A teď bychom se mohli vrátit na začátek, kdy jste vůbec nevěděl, co znamená přívlastek politická turistika, protože tu jste právě zahájil sám. A to právě v roce 68. No. Tak možná to tak vidíte vy. Ale mě v té době bylo 27 let. No a co? A to podle vás člověk nemá právo na omyl? To snad nemám právo se splést a nemám právo se snažit svůj případný omyl opravit, napravit? To mělo být to slibovaný interview, tohleto? Ta snužka lží, polopravd, nesmyslů, překrucování? To je skandální! Vy jste chtěl zesměšnit mě, ale zesměšnit jste sám sebe.